63 beden s nákladem za 1,2 miliardy korun dorazilo v 7 kamionech. Cesta vzduchem a po silnici trvala 6 dní. Takto laser vypadal, když byl zapojený ještě ve Spojených státech. Jeho parametry jsou úctyhodné. Jeden nesmírně krátký puls má výkon víc než 1 pentawatt. To je milionkrát víc, než jaký je výkon reaktoru jaderné elektrárny Temelín. Protože ale puls trvá jen 30 biliardin sekundy, spotřeba elektřiny není nijak extrémní. Takovýto laser tak nemá v současné době nikdo na světě. Je to jako, kdybyste srovnávali staré dřevěné elektronkové rádio se supermoderním transistorovým rádiem. Všichni vědci a inženýři, kteří budou s novým laserem pracovat, na sobě musí nosit takovýto speciální oblek. To proto, že laser funguje v absolutně čistém prostředí, kde je jenom 10 000 prachových částic na metr krychlový. Pro srovnání, v obyčejném nečištěném prostředí jsou to miliony. První vědecké experimenty začnou asi za 3/4 roku, v březnu 2018. Martin Tiburec, Česká televize.